Ahoj, zdravím vás z Čínského háje a dneska se pokusíme zase zdolat nějakých 15 km. Tak se podívejte, jestli se mi to povede nebo ne. 6. kilometr za mnou a já pokračuju dál. 9. kilometr začíná trošku kapkat a vůbec to nevadí, je to fajn. Úplně to vidím, teďka poběžím turiskovce a tam je ten kopec, co je nahoře, tak mě ještě čeká. 12. kilometr, už je to skoro za mnou. Vidíte, je to ten kopec. 15. kilometr, je to tam. 15,5 kilometr, zvládl jsem to. Pojďte taky běhat, je to super.